Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si představíme novou značku a pozveme si naši zákaznici a přítelkyni zároveň, která má trošku jinou postavu než já, abyste viděli, že naše kousky, které pro vás vybíráme, jsou skutečně na různé typy žen, různé typy postav a velmi dbáme na to, aby vám to slušelo. Ale zpátky k té nové značce, na kterou se jistě těšíte, protože novinky milujete. Je to značka, která vznikla velmi zajímavě, protože majitelka a zároveň návrhářka této značky rozhodně není žádný drobek, rozhodně nemá 34. Je to žena plnějších tvarů, plnější postavy a říkala, že chtěla něco současného, ale tak, aby to mohla nosit i ona, aby v tom prostě vypadala skvěle. Tak vznikla značka So Comfy. Už její název, tak pohodlné v překladu, značí, že se bude jednat o volnočasovější, uvolněnější styl, který bude oscilovat mezi stylem takovým jakoby rozvolněným, vzdušným, plovoucím, ale dostaneme se také k třeba tričkům a takové více casual módě. Takže dneska uvidíte plejádu něčeho, co je současné, zároveň nositelné a velmi, velmi pohodlné, protože značka So Comfy právě přichází. Základ tvoří vždycky pohodlí, takže na mě můžete vidět kalhoty, které jsou vlastně tepláčkového střihu. Je to vyloženě záležitost, která je velmi, velmi komfortní v pase, takže kdo dlouho sedí, tak to zná a skvěle vypadají, přestože jsou z pevného materiálu. Já miluju tyhle mikrodesény, které se dají takhle báječně kombinovat s vrchními díly, ať už to jsou halenky nebo trička. A tady vidíme, že tričko jako základ šetníku je fajn. Nápis nám samozřejmě tahá pozornost nahoru, tak aby člověk už nevnímal tu spodní partii. A je to velmi rafinované tričko, které je samozřejmě v aktuálním střihu. Verze černá nebo bílá, černá se zlatou pro větší pocit luxusu a takové sofistikovanosti. Jinak, kdybych mohla mluvit o materiálech, tak je to bavlna. Bavlna s elastanem, takže tričko velmi pěkně pruží. Velikosti vás příliš nemusí trápit, protože jsou jen dvě, buď je menší nebo větší. Já mám na sobě menší, to znamená, jedná se o oversize střih, takže trošičku naddimenzované velikosti. A teď si říkáte, už zase kulatý výstřih a já ho nechci, já mám radši Véčko.
tak i na vás mysleli u Soukomfy právě tím, že vytvořili nádherné překryté Včko, které opět ve dvou velikostech, přinechaný rukáv, dole jenom jednoduchý nápis, prostě nic násilného. Takže ženy, které mají rády minimalismus a čistotu, tak si přijdou určitě tady na své. A teď si říkáte, dobře, no ale už je počasí, kdy mi tričko stačit nebude, chci si na něj něco dát. I když třeba jezdíte autem, tak přeci jenom už z rána je chladněji. Tak i na to mysleli u této značky a vytvořili buď krátkou verzi a nebo dlouhou verzi takového úpletového materiálu, který obsahuje kašmír. Tím, že obsahuje kašmír, tak vlastně bude hřát, i když je velice tenonký. Takže kdo nemůže nosit nebo nechce nosit kardigeny, které mají hutnější materiál, tak si může pořídit tady tento kousek, který teda nemá žádnou velikost, takže vůbec nemusíte řešit, jaká velikost. Uvidíte sami na videích, že mohu nosit tuto velikost já i vlastně kolegyňka Jana, kdy v podstatě budeme vypadat obě dvě báječně, jenom na každé to bude působit trošičku jinak. Další skvostný kousek, který se skrývá za mnou, tak jsou šaty, které už jste viděli. Buďte teda máme takhle v takové velmi zajímavé barvě. Ona je i Helenka, tak já vám ukážu. Ona je něco mezi hnědou a zelenou, takový odstín kaky, trošinku do vojenské zelenohnědé, něco mezi tím. A potom takhle květy, které se dají skvěle nosit na legíny, můžete je nosit na úzké kalhoty, můžete kombinovat, hrát si s teplými punčochami, třeba obsahující kašmír, aby skutečně byly zateplené. A také je to jenom jedna velikost, proto to tady zmiňuji, protože je to velmi zajímavý vlastně druh módy, kdy máme jenom jednu velikost a rafinovaně si tu velikost potom stáhnete pomocí tu mílku v pase a samozřejmě se jedná o viskózu, takže přírodní materiál. Tím, že jsou trošku dost oversize a řekla bych, že se do nich vejde i žena z velikosti 46, takže od 34 po 46, tak se dají i podvlékat různými roláčky a vlastně různě vrstvit. Takže tady je to pole působnosti absolutně široké. Verze teda takto, anebo v minimalismu té kaky, budeme tomu říkat kaky. Překrásná košile, já ji záměrně držím, protože vám chci ukázat, jak nádherně vypadá potom v kombinaci, kterou mám já na sobě. Ale košile použijeme jako sáčko. Možná si říkáte, co to je za záležitost. Ano, letošní rok je absolutně v kurzu a trendy nosit košile jako saka. Ať už jsou to denimové košile, nebo tyhle ty viskózové, nebo potom pevnější, třeba i z Manchesteru, kdo má rád tento styl, tak stačí si pohrát vlastně z rukávy, takhle jako zastrčit všecko, dostylovat a rázem máte krásný kousek, který bude vypadat skvostně právě k kalhotám tohoto typu. Takže kdo je tento typ, má rád pohodlí, má rád komfort, tady je opět jedna velikost, takže já v tom můžu skutečně až cvičit. Vidíte, že místa je tam dost. Takže taková ta ležerně luxusní móda, ve které je vám fajn, takže čí je to styl, tak prosím aktuálně na www.lagabriela.cz. A je to tady. Já pozvu na scénu naši úžasnou přítelkyni obchodu a taky příležitostnou modelku. Když máme totiž modní přehlídky, tak velmi ráda a s chutí nám pomáhá v realizaci. Takže naše modelka Jana, pojď mezi nás, Janí. Ahoj, Jovko. Ahoj. Tak. Máš za sebou zkušební modely, teď jsme zkoušeli to, co vlastně budeme za chviličku točit. Co na to říkáš, jaký máš vztah k módě a k barvičkám obecně? Super, radši mám takové žluté, růžové, ale to, co si dneska vybrala, vypadá překvapivě pro mě, fakt pěkně. Jo, tak a cítím se v tom dobře, jo. Je to takové... No některé nevím, jestli tady nechám, nebo... Jo, to je nebezpečí, to je nebezpečí. To musíme říct tady všem divačkám, že je nebezpečí tady zkoušet a být jako modelka. Málo která modelka odchází s prázdnou. Přesně tak.
Ale Jani, my jsme samozřejmě zkoušeli modely i v barvě, záměrně v barvách, které nejsou úplně tvoje, které to tam jako jsou, které jsou špatně, ať to ten divák, který třeba ještě nevnímá tu barevnost, správně vidí. Pro mě špatně černá, šedá. Výborně. Ty studené a překvapivě teda i žlutá, ale studená žlutá. Ale tu tam dneska nemáme. Tu tam nemáme, máme teplejší odstín žluté. Ale záměrně jsem vám ukázala vlastně Janu v šedém total looku, to znamená od hlavy až k patě v jedné barvě, kde si hrajeme vlastně s mikrodezénem a s potisky, ale jsou tak jako zajímavě propracované. Takže ženy, které jsou teplý typ, tak často se mi stává, že nám jdou do černé nebo do šedé. Jani, máš v šatníku černou a šedou? Mám. Ale nosím je velmi málo. Málo. Tady je výhoda, Jana, já nevím, jestli to takhle bude vidět přes to světlo, ale Jana má tmavé oči. Tím pádem samozřejmě ta černá, když zaskřípeme zubama, tak je úplně v pořádku, může tam být. Ale sami uvidíte, že ten teplý odstín zelené k těm vlasům a k té pokožce je mnohem, mnohem lichotivější. Takže já věřím, že si užijete s Janou celý ten díl, kdy jsme záměrně zvolili trošičku sportovnější look. Janí, co nosíš ve svém volném čase a vlastně jaké máš povolání? Jako... Jsem zdravotní sestra a většinou chodím v kalhotech. Většinou. Kalhoty, mikina, nějaká bunda, vesta. Mm-hmm. Takže takový, dalo by se říct, sporty look trošičku, jako do sportovna. Do sportovna. Když přijdu někam v šatek, tak na mě koukají jak na zjevení. Paradoxně, protože ty šaty mi sluší, ale nosím. Aha, ano. Já bych chtěla říct, že určitě Janičku použijeme, využijeme ještě v nějakém letním díle, abyste viděli, jak Jana může vypadat skvostně právě v dlouhých šatech ve stylu bohyně. Úplně taková ta antická žena, prostě bohostyl tady pro Janu úplně uchvatná záležitost. Ale teď jsme v podzimu a je fakt, že ne každá žena umí na podzim nosit šaty. My jsme tady oblékali dneska takové šaty, které jsou šaty, ne šaty. Mm-hmm. Může to být i jako tunika, může to být na legíny. Určitě. Je to tak. Je to super, jak už jsem říkala, dá se stáhnout vlastně pás a vlastně můžeme sdílet šatník. To je skvělá záležitost pro ty z vás, kde je více žen v domácnosti, tak tyhle šaty obleče vlastně v zásadě kdokoliv. Ano, 34 až. Jo, takže to je taková praktická věc, která je tady docela inovativní. No a já si myslím, Jani, že zdravotní sestra převléká se, často tady na obchodě slyším, jako kam v tom budu chodit, když si tady teda něco pořídím, ale já musím říct, že Jana má od nás docela dost kousků. Takže určitě se dá vybrat u nás, ať už na webu, a nebo teda na Malinko závislost. A dneska jsme právě Janu stylizovali trošičku do takového toho sporty looku, kdy potřebuje být aktivní, rychlá, taková, tak hot shop do města. A součástí toho je samozřejmě tahle ta bunda, která už je teda vyloženě zimní kousek. Takže ty, které čekají na zimu, tak je úžasné. Je úžasné, já vím. I vesta je úžasná. Tak jdeme na to video, ne? Vychytávku chceš vidět? Vychytávku. Já na vám ukážu vychytávku. Protože z toho jsem já úplně perfektní. Šup. V obchoďáku to hodím na hřbet. A je to hotovo. Obchoďák, prostě jakýkoliv supermarket, je vám vedro, přijeli jste městskou, nemáte to kam dát. Paráda. To jsou přesně vychytávky Happy Goose, protože Happy Goose dělá jenom bundy, tím pádem si s nima hrajou a cizelujou. Prostě bomba. A je to super. Tak Jani, já ještě vezmu tu bundu pryč a ukážu tady našim diváčkám, co vytváříme, když vytváříme tady ty vertikály. Ano, řeknete si černá, to není úplně jako pro ten teplý typ ideální, ale nám o tohle nešlo. Šlo nám o to, abyste pochopili, že tady ten střed, na ten vy se díváte a ten zbytek mizí. A je úplně jedno, jaká barva by byla tady, ale vždy ta středová musí být výraznější. Takže velmi jednoduchý trik, jak opticky ubrat pár kilo.
Ty z vás, kterým je to jedno, tak si noste cokoliv. Ty, které přeci jenom jako chtějí vypadat trošičku vyšší a štíhlejší, tak použijte tenhle ten malinkatý trik a rázem prostě člověk vypadá úplně jinak, takže dá se to s lehkostí. Dá se to jednoduše. A tričko Data. Tričko Data z Tovy, velmi příjemný mikromodál. V několika barvičkách je tady černé, tmavě modré, a nebo teda zelené, které předvádí Jana. Jak se v něm cítíš? Co je to za materiál? Cítím se v něm dobře. Nějaká viskoza? Mikromodel. Mikromodel, takže mikromodel je vlastně lepší viskoza. Jo, je to jakoby příjemný. Víc hedvábí. Jak říkal Synoves, příjemný materiál. Ano, příjemný materiál, výborně. No a teď už půjdeme na to video, aby teda skutečně ženy viděly Janu v různých variantách, v různých kombinacích a vlastně v aktuální nové značce So Comfy. Který jste hledali a velmi se vám líbí, zapněte si hlídacího psa, je to taková ikonka, kde my děláme všechno pro to v rámci vlastně podzimu, abychom některé kousky doskladňovali. Například jsou to trička Data, které milujete ze značky Tovy, protože jsou báječná, úžasná, skvělá, my to všichni víme. Určitě většina našich zákazníků tady na prodejně na Ostrožné 38 v La Gabriela má nějaký kousek prostě doma, nějakou barvičku. Je to totiž mikromodel, velmi, velmi příjemný a téměř neustále vyprodaný. Takže aktuálně na www.lagabriela.cz jsou doplněny kousky o zelenou, o tmavě modrou a novinka černou. Až do velikosti 44, takže je tam více kusů. Kupujte teď aktuálně, protože mám pocit, že ten materiál už dochází a nebude to tak jednoduché už to dostat na ten e-shop. Takže nikdy ne, buďte smutné, buď počkejte na další kolekce, anebo někdy se nám stane, že se nám podaří některé kousky doobjednat a tak vám udělat radost. Jenom ať víte, není to vždycky s novým dílem, ale někdy se stane, že prostě doobjednávka přijde během týdne, takže my určitě na našich facebookových stránkách La Gabriela Opava tak dáváme čerstvé informace o dění na prodejně a budeme jich samozřejmě přidávat a přidávat, ať víte, co se u nás děje tady v Opavě. Já vám moc krát poděkuju, protože je to krása být takhle s vámi v kontaktu a moc tvořit tento pořad. Děkuji vám za to, že jste, děkuji za vaše objednávky, děkuji za telefonáty a e-maily a krásné dopisy a dárečky, které občas posíláte a dělá nám to velkou radost. A opět se uvidíme.
příští čtvrtek v 18.00 na YouTube Moda bez mola s La Gabrielou. A o čem ten díl bude? No, bude hodně barevný. Mějte se krásně, nashledanou.